Ahoj, já jsem Adam a jsem kadeřinkou Tomáše Arsova. No tak když jsem byl malej, tak jsem chodil s mámou ke kadeřinkovi a nějak se mi celkově to prostředí tam líbilo a řekl jsem si, že bych chtěl být do budoucna taky kadeřink. Tak nejvíc mě baví jakoby celkově komunikace s tím klientem a když klient odchází prostě spokojený a mám z toho sám dobrou, jakoby dobrý pocit z té práce odvedený. Myslím si, že moje nejsilnější stránka je melírování, barvení a stříhání. Kadeřinkem jsem pro dobu, protože mě ta práce baví a rád si hraju prostě s vlasy a celkově s tím stylingem. Ve volném čase rád jezdím na dovolení, výlety, kina, restaurace, prostě jaká ta klasika. Já bych chtěl, aby ke mně klientka přišla, protože jí udělám hezký vlasy, po domluvě samozřejmě. Neudělal bych nikdy nic, co by sama nechtěla, protože za mě komunikace s klientem je na prvním místě. Správná komunikace a určitě bude spokojená. Inspiraci beru především na Instagramu nebo v časopisech jako Vogue a tak. No tak jsem stydlivý. Občas, když už jakoby se rozvážu, jak jsem docela jako zábavný, ale hodně stydlivý člověk, ale myslím si, že jsem hodnej a lidu. To se povedlo? Nebo nepovedlo? Povedlo se. Jo, povedlo.